tak jako buďme upřímní, do 60. minuty vyrovnané utkání, vlastně obě dvě mužstva mohly teoreticky výjist i nevýjist. V závěru Baník měl 200% příležitosti, který prostě nám Rakovan vychytal a pomohl nám vlastně k tomu bodu, takže svým způsobem pro nás ten bod, vzhledem k tomu závěru, který byl, je bod plusový. Tak já si myslím, že do té 60. nebo do té 65. minuty jsme byli zodpovědní celkem, jako si myslím, že ten gol, který jsme dostali, byl spíš z nedůrazu a ani ne z toho, že bychom byli třeba špatně postavení, nebo že bychom prostě udělali nějakou chybu. Prostě, byla to samozřejmě chyba, když je někdo nedůrazný a dostanete potom z toho gol, tak je to samozřejmě chyba. V závěru, já si myslím právě, že to tempo, který jsme nasadili, bylo trošku jako náročnější, než asi jsme si představovali a možná i na základě toho potom se Baník dostal do dvou situací, která smrděly hodně a jak už jsem řekl, Rakovan nás dvakrát vlastně podržel předtím, abychom nedostali vlastně gól, takže co se týká tempa, co se týká nasazení, ano, ale co se týká kvality v posledních 20 minutách, to, tam jsme trošku zaostávali a Baník prostě těch posledních 20 minutách byl lepší. Ale zase já jsem rád, že jsme ten bod uhráli, já jsem rád, že jsme nějakým způsobem, říkám, já nechci moc hodnotit podzim, ale že jsme prostě ukázali srdce a doufám, že v těch dalších zápasech se nám to vrátí. Tak my jsme vsadili trošku na mladší stoperskou dvojici, než na starší, jako my jsme to chtěli omladit, vzhledem k tomu, že hrajeme se sami na 30-tníkama nebo na 40-tníkama, nebo jak to kdo si psal. Takže my jsme to chtěli trošku ten průměr omladit a proto jsme se rozhodli pro toto řešení. Procházka teoreticky byl připravený k utkání, ale na doporučení doktora ten řekl, že kdyby šel a náhodou se mu něco stalo, tak by to potom mohlo trvat až třeba 2 měsíce to léčení. Takže bylo to i na základě doporučení doktora, abychom nešli do nějakého velkého rizika, i když možná Prochy 2 tréninky absolvoval a říkal, že to necítí, ale prostě na doporučení doktora jsme do toho nešli. Takový šťastný goly patří k fotbalu, takže já jsem samozřejmě rád, že nám pomohl k tomu bodu. Určitě bojoval, určitě se snažil, takže z toho pohledu dobře. Samozřejmě zase budeme určitě hledat i situace, které mu úplně nevyšly a myslím si, že hlavně v těch prvním poločase a v tom začátku druhého poločasu jsme možná mohli být v některých fázích klidnější a možná bychom se dostali i do nějaké možná větší příležitosti, ale bohužel my jsme to ty situace nedohrávali, a takže to mě samozřejmě mrzí, takže čeká nás práce, čeká nás to, abychom za každý bod byli vděční a aby nás to dovedlo k tomu, k čemu my potřebujeme. Já jsem vypsal speciální prémii, když se vyhraje, takže já teďka to musím konzultovat s hráčem, jestli půjdeme na 50%, což si myslím, že by asi tak až šlo a myslím si, že by to potěšilo. Takže jsem to měl spojený se zápisným, který jsem ještě nezaplatil, takže pravděpodobně to potom nějak dáme dohromady k mojí, jak bych to řekl, ale aby hráči byli spokojeni. Myslím si, že dokud tam byl, tak jsme možná v té útočné fázi byli nebezpečnější, jo? Že jsme se dostávali do nějakých breakových situací, do situací, kdy on je silný jeden na jednoho. Ale já už jsem na to navážu a říkal jsem to i před chvilkou. Asi v té nástavbě jsme měli být lepší. Jo? Nebylo tam zase úplně to, že bychom si vytvořili spoustu šancí, spíš to byl z naší strany boj, ale je pravda, že dokud tam byl, tak jsme možná v té útočné fázi byli víc nebezpeční, než když potom odešel. Tkáč vlastně začal trénovat s náma. Teďka možná je to tak, nevím, 14 dní, 3 týdny, co se víc zapojil a bez úlev snad teprve týden, takže samozřejmě jeho zdravotní stav nás těší a určitě v brzké době zasáhne do zápasu. Tak my jsme věděli, že Baník v těch přípravných utkáních hodně se snaží vyjet kombinačně s té obranné fáze, takže samozřejmě některé věci jsme hráčům ukazovali, záměr, snaha. Snaha o to, abychom Baník napadali, snaha o to, abychom ty balony získali. Bohužel jsme potom nebyli efektivní právě v těch situacích, kdy se nám to třeba možná 3x, 4x podařilo, takže bychom z toho mohli mít i možná šanci, ale bohužel my jsme to nedohráli, takže to je samozřejmě škoda. Děkujeme.